Ahoj, já vás zdravím, já jsem House a v dnešním videu bych vám rád řekl spousta úžasných věcí, které si myslím, že vás úplně hrozně zajímaly, protože společnost Nvidia, kterou vy dobře jistě znáte, tak koná celosvětovou akci Games 24, která se skládá z několika menších akcí různě po světě. Bude to Londýn, Chicago, Los Angeles, Shanghai a ještě různý takovýhle velký obrovský města a pro vás to má hned několik úplně úžasných zpráv a výhod. Podle mě ta nejlepší zpráva pro vás je ta, že celá tahle 24-hodinová akce bude livestreamovat. A na tom livestreamu budete moct vidět prostě záběry z různých těch akcí po tom světě, takže z Londýna, z Šangaje a z takových různých lokací. A to vlastně ta úplně nejlepší věc je, že na tom livestreamu jednak uvidíte spousta elektronických zápasy, hvězdy pro gamingu, různý představování nových záběrů z nových her, party a takovýhle věci. Ale pro vás to má obrovsky dobrou zprávu a to je to, že tam bude probíhat úplně hromada soutěží. A já když jsem to viděl, tak mi bylo hrozně líto, že se toho livestreamu nebudu moc účastnit, protože v tu dobu budu někde jinde a to vám za chvilinku řeknu. Ty soutěže budou 3 a bude se v nich moct vyhrát úplně neskutečné množství věcí. Ta první soutěž bude probíhat v livestreamu, přímo v livestreamu toho chatu a bude vlastně o tom, že každou hodinu v tom chatu bude rozdáno 10 her, což znamená, že celý ten livestream tam bude rozdáno 240 her, což je masakra, myslím si, že máte dost velkou šanci si nějakou klofnout, protože to bude opravdu pecky. Ta druhá soutěž spočívá v tom, že vy se vlastně stačí nějak vyfotit, jak oslavujete hraní vy a dát to na Games 24 Twitter nebo Instagram a můžete vyhrát úplně úžasné věci od nějakých 4K monitorů přes SSDčka, ramky a tak podobně. A v té třetí soutěži se bude hrát o úplně ultimátní masakrozní počítač o Nvidia a spočívá to v tom, že pokud budete koukat na ten livestream celý nebo aspoň na velkou část, tak budou tam různý šifry, budou tam kódy, které vy když potom rozluštíte, tak máte obrovskou šanci ten masakrozní počítač vyhrát. A aby toho nebylo málo, tak rád bych vám oznámil, že vlastně já jako jediný zástupce z Česka a Slovenska, co se týče YouTube, budu na akci v Londýně, což pro vás znamená to, že s sebou beru hrozně moc kamer, děkuju Atimu za půjčení kamery, děkuju Petrovi za půjčení GoPro a takových věcí, takže se vám pokusím přinést co nejvíc videí, co nejvíc fotek na Facebooku a tak podobně, tak to hrozně všechno čekujte, protože to bude úplně super, já se hrozně moc těším a doufám, že i vám se bude líbit, že vám takhle skrze Nvidia přinesu zápery a z života z Londýna, takovýhle věci, protože si myslím, že vás to mohlo zajímat, abyste mohli porovnat, jak třeba ty akce fungují v Česku a v Londýně a myslím si, že by to mohlo být opravdu zajímavý. Takže to bude ode mě asi vše. Těšte se na videa, těšte se na fotky na Facebooku, těšte se na všechno. Já ještě jenom dodám, že veškeré info k těm soutěžím a odkazy na livestream a podobné věci budou v popisku videa, takže to rozhodně teď čekujte. A jenom připomínám, že celá tato akce a celý tenhle livestream začíná dneska v noci, respektive v pátek 19. září, už ve 3 v noci, ale nemusíte se bát, ta akce Londýna začíná až vlastně pátek večer, takže pokud budete chtít koukat na ten livestream, tak to v pohodě stihnete a já doufám, že to užijete stejně jako já a že aspoň budete mít radost, že takhle prostřednictvím mě se budete moct dozvědět nějakých nových pár věcí přímo z toho Londýna, který vám potom přinesu skrz videa, skrz vlogů a podobných záběrů, takže doufám, že se vám to bude líbit a pokud se těšíte stejně jako já, tak si tlačítko like a komentujte, protože já za to budu neskutečně rád a neskutečně se za to těším a uvidíme se, takže se zatím mějte a těším se na to všechno, doufám, že vy taky. Čau, čau.